Munsejdo golema je milý kombinatorický nástroj pro počítání určitých věcí až na symetrie. Typická úloha na jeho použití je třeba tato. Barvíme tabulku 3x3 pěti barvami, nemusíme nutně použít všechny barvy a když se dvě tabulky liší jenom otočením nebo překlopením, tak je považujeme za totožné. Kolik různých tabulek takto můžeme vyrobit? Když si tu úlohu zkusíte vyřešit ručně, je klidně možné, že se vám to povede, akorát symetrické tabulky vám v tom výpočtu budou dělat tak trochu maglajs. Za to Wurmseidovo lema se s nimi dokáže vypořádat s překvapivou elegancí. V tomhle videu si ukážeme, co Wurmseidovo lema říká, jak se použije na právě zadanou úlohu a dokonce si jej i dokážeme. V odborných materiálech můžete najít znění Wurmseidova lematu zhruba v následující podobě. Počet orbit je roven průměrenému počtu pevných bodů akce grupy přes všechny prvky grupy. Nepovažuji ale za vhodné se hned na začátku ponořit do teorie grup, takže jsem pro vás Wurmseidovo lema přeformuloval do snad o něco srozumitelnějšího jazyka. Počet předmětů můžeme spočítat jako průměrný počet symetrických obrázků, kde průměrujeme přes všechny symetrie. Ano, ty dvě věty říkají opravdu totéž, jenom trochu jiným jazykem. A nelekejte se, pokud vám to stále nic neříká, hned si to ukážeme na příkladě s tabulkami. Předmět je pro nás to, co chceme spočítat, tedy tabulka 3x3 obarvená pěti barvami, u které jsme ale zapomněli orientaci, takže různě natočené či překlopené tabulky odpovídají stále tomu samému předmětu. Obrázek je pro nás tabulka s konkrétní orientací, takže jednomu předmětu typicky odpovídá více do obrázků. Spočítat počet všech obrázků je obvykle relativně snadné. V našem případě máme v tabulce 9 políček, pro každé políčko 5 možných barev, takže počet všech obrázků je 5/9. Tenhle počet se nám bude později hodit. Obecně ale budeme počítat symetrické obrázky, takže se ještě musíme podívat na ty symetrie. Symetrie je pro nás určitý pohyb s obrázkem, který chceme ignorovat. Například otočení o 90 stupňů po směru hodinových ručiček, nebo otočení o 90 stupňů proti směru hodinových ručiček, nebo překlopení podél vodorovné osy. Pochopitelně, obrázek je symetrický podle nějaké symetrie, když ho ta symetrie nezmění. Takže když třeba změníme poslední řádek takhle, bude výsledný obrázek symetrický podle vodorovné osy, ale ne podle těch dvou otočení. Abychom mohli použít Wurmseidovo lema, musíme přesně rozumět tomu, jaké všechny symetrie se v dané úloze nachází. Konkrétně tady to jsou 4 překlopení podél dvou os a dvou úhlopříček a 4 otočení o 0, 90, 180 a 270 stupňů po směru hodinových ručiček. Ať už je úloha jakákoliv, vždycky je mezi symetriemi jedna taková, která nic nedělá, takzvaná identita. V našem příkladě jsme si jako identitu označili otočení o 0 stupňů. Obecně totiž symetrie musí tvořit takzvanou grupu. To znamená, že kdykoliv provedeme dvě symetrie za sebou, například překlopení podél svislé osy a otočení o 90 stupňů, dostaneme opět symetrii, v tomhle případě překlopení podél úhlopříčky. Podobně, když provedeme dvakrát za sebou překlopení podél svislé osy, výsledný pohyb obrázek nemění. To je jeden z důvodů, proč se identita musí nacházet mezi symetriemi. Když chceme použít Wurmseidovo lema, musíme pro každou symetrii spočítat počet symetrických obrázků, tedy obrázků, které daná symetrie nemění. Identita nemění žádný obrázek, takže počet symetrických obrázků v tomhle případě je počet všech obrázků, to je 5/9. Protože je identita vždycky mezi symetriemi, musíme počet všech obrázků zahrnout při každém použití Wurmseidova lematu. Obrázek symetrický podle vodorovné osy je plně určený barvami v těchto 6 políčkách, protože zbylá 3 políčka symetrie vynutí. Takže počet obrázků symetrických podle této symetrie je 5/6. Pochopitelně, svislá osa funguje úplně stejně. Obrázky symetrické podél hlavní úhlopříčky jsou určeny těmito 6 políčky. Opět zbylá 3 políčka jsou vynucena symetrií. Takže počet symetrických obrázků je zase 5/6 a to u obou úhlopříček.
Obrázky symetrické při otočení o 180 stupňů jsou určeny prvními 5 políčky. Zbylá 4 políčka nám vynutí symetrie, takže počet symetrických obrázků je 5/5. A konečně, obrázky symetrické vůči otočení o 90 stupňů jsou jednoznačně určeny pouze třemi políčky. Všechna ostatní políčka nám symetrie vynutí, takže počet obrázků symetrických vůči otočení o 90 stupňů je 5/3. Tohle bylo možná trochu rychlé, ale současně jenom technické. Když tak si tady pozastavte video a ověřte si, že můj výpočet symetrických obrázků dává smysl. Morenci dovolená říká, že počet předmětů je průměrný počet symetrických obrázků. Takže vezmeme všechny ty počty symetrických obrázků a zprůměrujeme je, tedy sečteme a vydělíme 8. Když to naťukáte do kalkulačky, vyjde vám tolik. Takže počet barevných tabulek až na otočení a překlopení je 252 375. Tak, a teď ještě proč Morenceidovo lema funguje. Co bych to byl za matematika, kdybych chtěl, abyste mi to prostě věřili a neukázal vám důkaz. Chceme ukázat, že počet předmětů je součet symetrických obrázků dělený počtem symetrií. To je totéž, co ukázat, že počet předmětů krát počet symetrií je součet symetrických obrázků. Takže vynásobíme všechny předměty symetriemi a ukážeme, že nám vyjde součet symetrických obrázků. Pro každý předmět si tedy vezmeme jeden jeho možný obrázek a provedeme na něj všechny možné symetrie. Protože je naše množina symetrií úplná, dostaneme tak úplně všechny obrázky daného předmětu. Pokud byl výchozí předmět navíc asymetrický, dostaneme každý z obrázků přesně jednou. Z toho plyne, že nebylo až tak důležité, se kterým obrázkem daného předmětu jsme začali. Když začneme s jiným obrázkem, třeba tímhle, zase nám vypadnou všechny obrázky daného předmětu každý jednou. Akorát budou označené symetriemi v jiném pořadí. Takže kdykoliv si zvolíme obrázek toho předmětu, můžeme si přeznačit symetrie tak, jako by byl zvolený předmět ten výchozí. A tohle přeznačování je vlastně spíš obecná vlastnost symetrií než toho konkrétního asymetrického předmětu. Když si vezmeme jiný asymetrický předmět, bude na něm přeznačování symetrií vypadat úplně stejně. Jako cvičení si můžete rozmyslet, jak popsat to přeznačování čistě pomocí skládání symetrií. To znamená, že nebylo ani tak důležité, že byl výchozí předmět asymetrický. Když si vezmeme symetrický předmět, třeba tenhle, bude přeznačování symetrií pořád fungovat úplně stejně. Když už ten předmět není asymetrický, můžou se v něm obrázky opakovat. Seskupíme je tedy k sobě do sloupečků. Zaměříme se teď na pevný sloupeček a nastavíme jeden z jeho předmětů jako výchozí. Jaké symetrie se v tom sloupečku budou vyskytovat? Inu, přesně ty symetrie, které nechaly ten obrázek ve stejném sloupečku, tedy ty, podle kterých je obrázek symetrický. Tohle je zásadní, možná dobrý čas si pozastavit video a zamyslet se, co se to právě stalo. Vybrali jsme si jakýkoliv výchozí obrázek a teď je označený přesně svými vlastními symetriemi. Když už tohle umíme, děláme to též ve zbylých sloupečcích, ale lokálně, tedy bez přeznačování symetrií v ostatních sloupečcích. Tak už sice nebude platit, že všechny obrázky tu vycházely z pevného obrázku daného předmětu, ale za to máme každý obrázek tolikrát, podle kolika symetrií je symetrický. Mimochodem, taky platí to, že každý sloupeček je pro pevný předmět stejně velký, ale tohle pro důkaz není až tak podstatné. Tohle uděláme pro každý předmět, takže nakonec dostaneme úplně všechny obrázky, každý označený všemi svými symetriemi. A pak už jenom místo sčítání přes obrázky sčítáme přes symetrie a dostaneme součet symetrických obrázků přes všechny symetrie. Takže počet předmětů krát počet symetrií je roven součtu symetrických obrázků. Ve zbývajícím čase se podíváme na tu standardní formulaci Brunseidova lematu, abychom ji trochu objasnili a naučili se pár pojmů z teorie grup. Co to má znamenat, že počet orbit je roven průměrenému počtu pevných bodů v akci grupy přes všechny prvky grupy? Inu, grupa je jednoduše množina všech symetrií. O tom je celá teorie grup studovat symetrie, které se dají vzájemně skládat. Vedle grupy uvážíme obecnou množinu všech obrázků.
Dále si vezmeme obecný prvek grupy, třeba tohle šikmé překlopení, a podíváme se, který obrázek to překlopení pošle na který. Tohle zobrazení se nazývá akce daného prvku grupy na množině všech obrázků. Pevné body dané akce jsou body, které daná symetrie pošle sami na sebe. Jinými slovy, jsou to obrázky symetrické podle dané symetrie. Akce celé grupy je pak soubor akcí všech jejich jednotlivých prvků. Takže průměrný počet pevných bodů v akci grupy v skutku znamená průměrný počet symetrických obrázků. Zbývá nám už jenom vysvětlit tu orbitu. Myšlenka spočívá v tom, si nakreslit akce všech prvků grupy a podívat se na komponenty výsledného grafu. Každá komponenta odpovídá jednomu předmětu. Konkrétně je to množina všech obrázků daného předmětu. Na druhou stranu v teorii grup se tyto komponenty nazývají orbitami. To naznačuje, že můžeme po orbitě pomocí akce grupy svévolně obíhat, ale nedostaneme se z ní nikdy pryč. Takže počítat orbity dané akce grupy je totéž co počítat předměty a oficiální formulace Bodenseidova lematu říká totéž co náš překlad. Na druhou stranu, pokud jenom chcete spočítat nějaké předměty se zanedbáváním symetrií, je nejspíš lepší si jednoduše pamatovat, že počet předmětů je průměrný počet symetrických obrázků. A taky bych doporučil tohle obrázku předmětové znění, kdybyste to chtěli vysvětlit někomu, kdo není zběhlý v teorii grup, protože při vysvětlování matiky na terminologii záleží.